Milí posluchači, je středa 3.5.2023 a já jsem vám zde původně chtěla povídat něco o italských skandálech, ale nechám si to na pátek. Řekla bych zde momentálně další, můžeme tomu říct skandál, ale který se teda udal na půdě Evropského parlamentu, je tam opět šílená výstava, je tam výstava, kde můžete vidět Ježíše Krista mezi sodomasochistickými apoštoly, je to opravdu neskutečné. Diskuzi to vyvolává snad ve všech státech, je to výstava fotografky Elizabeth Olsonové, kterou pořádá švédská europoslankyně Malin Björk, The Left, a samozřejmě jsou to fotky, které mají poukázat na inkluzi, na práva LGBTQ. Můžete tam opravdu vidět neskutečné fotky, jak už jsem se zmínila, zobrazení Krista obklopeného adorujícími chlapci, které tam jsou vyobrazeni, nebo kteří tam jsou vyobrazeni, oblečení v kůži se sadomasochistickými oznaky. Co se týče poslanců ligy, protože to čtu samozřejmě tyto zprávy v italštině a nejen těch tedy, takže poslanci ligy a nejen těch, ty se rozhodli samozřejmě napsat předsedkyni Evropského parlamentu Robertě Metsolové, aby vyjádřili veškerý svůj nesouhlas. Je to urážka náboženství, je to rouhačská výstava na půdě Evropské unie. Je tady homosexuální Ježíš mezi sadomasochistickými apoštoly. Považujeme za pobuřující, že se prostory Evropského parlamentu propůjčují takové nízkosti, že hostí výstavu propagovanou a organizovanou shodou okolností levicí s rouhačským, urážlivým a poněkud pochybným obsahem. To není umění a rozhodně ano, nepředstavuje inkluzi. Stojí v poznámce podepsané Paulem Borkiou, prvním signatářem dopisu napsaného delegaci vlastně ligy, podle které jde o průměrnou a bezdůvodně provokativní výstavu, jejímž cílem je urážet víru a postrádá respekt k tomu, co miliony lidí v Evropě neboli Evropané věří. Borkia vysvětluje, že rozhodnutí poslat dopis bylo nezbytným gestem, abychom vyjádřili naše zklamání a zdůraznili, jak je tato iniciativa v rozporu s kodexem chování Evropského parlamentu, který zajišťuje respekt, žádnou diskriminací nebo předsudky. Zcela opak toho, co se předává na této výstavě, kde náboženská ikonografie Krista v sadomasochistickém kontextu může být pro věřící a oddané urážlivá. EU musí podporovat inkluzi, ne provokace. Stejného významu je poznámka Karla Fidanzi, poslance Evropského parlamentu za Fratelli d'Italia, a podle kterého výstava svým obsahem a nikoli tématem představuje temnou stránku nedávné historie Evropského parlamentu, co se ve skutečnosti nelze přijmout, je to, že za účelem předání poselství inkluze je genderová diskriminace vůči jiným subjektům, znesvěcující postavu Krista zobrazenou společně se sadomasochickými apoštoly. Právě ve jménu nařízení Evropské unie proti diskriminaci oznámil Fidanza parlamentní otázku, aby jasně se zjistilo, kdo a na základě jakého hodnocení povolil zobrazování těchto snímků a zda služby Evropského parlamentu a s nimi zástupci questorů považují tyto obrázky za sloučitelné se základními hodnotami Evropské unie. V tomto případě bychom měli
je jednoznačně problém. Z Itálie se ozval i hlas neziskové organizace Pro Vita e Familia, to je znamená organizace, která podporuje tady tradiční rodinu, která ústy svého mluvčího Jacoba Kóge zdůraznila diskriminaci, které se výstava dopouští. Tak to chcete zahrnout všechny, tak to chráníte práva věřících, jsou takto respektovány miliony věřících a celé náboženství. Vyzýváme všechny poslance a nejen křesťany, kteří věří v základní hodnoty, úcty a rovnosti, aby jejich hlas byl vyslyšen a vše, co tuto hanbu zastaví. Takže toto byly vyjádření vlastně z Itálie, co se týče tohoto nehorázného skutku této výstavy na Evropském parlamentu, která nás uráží. A nyní vám pustím záznam, který jsem pořídila 2.5.2023 na pietním aktu v Terezíně. Do Terezína jsem přijela velice ráda, protože si myslím, že je to pravé místo, kdy je potřeba s úctou a pokorou vzpomenout na ty lidi, kteří položili své životy, kteří padli jako oběti hrůzných činů války, a musíme se zamyslet nad tím, aby se tyto hrůzné události znovu neděly. Popíšu tuto událost, tento pietní akt slovy paní doktorky Ilony Millerové, která byla samozřejmě přítomna a popsala tuto událost na svém facebookovém profilu. Lépe bych to vyjádřit neuměla. Dnes, tedy 2.5.2023, jsme uctili památku posledních popravených obětí v malé pevnosti Terezín na rozkaz říšského protektora Karla Hermana Franka. Bylo ještě 2. května 1945 popraveno 51 vězňů, vesměs členů skupiny Předvoj. Byly mezi nimi i tři ženy, věkový průměr muži, ženy přibližně 32 až 34 let, přičemž nejmladšímu popravenému bylo pouhých 18 let. Pietního aktu se zúčastnili členové ČSBS z Prahy Jičínska. Chomutova, za město Terezín jeho starosta pan René Tomášek, za stranu Trikolora její místopředseda pan Josef Sláma, za Lega del Mondo a UGL paní Monika Piloni, tedy já, pan prezident Václav Klaus poslal krátký pozdrav všem účastníkům, protože odjíždí do zahraničí, a poděkoval za vzpomínku. Taktéž učinil poslanec SPD magistr Jiří Kobza a další, protože poslanecká sněmovna parlamentu České republiky dnes jedná, tedy toho 2.5. Čest a věčná památka všem obětem nacistického režimu nezapomeneme. Takže nyní vám pouštím záznam, který jsem osobně nahrála. Thank you.
Vážení přítomní, dámy a pánové, pozvaní hosté a ostatní účastníci pětní vzpomínky, jménem organizátorů, to je občanských spolků Český svaz bojovníků za svobodu, Sdružení osvobozených politických vězňů a pozůstalých a Vojenské sdružení rehabilitovaných armády České republiky ve spolupráci s památníkem Terezín vás vítám na pětní vzpomínce u příležitosti 78. výročí poslední popravy protektorátu Bementum Tmeren, vykonané v malé pevnosti v Terezíně policejní věznici pražského gestapa, při níž bylo v samém závěru druhé světové války popraveno 51 mladých Čechů, většinou příslušníků mládežnické odbojové organizace Předvoj. Než přivítám přítomné hosty, chci přednést pozdrav účastníkům dnešní pětní vzpomínky od dvojnásobného prezidenta České republiky, pana profesora Václava Klause, který se velmi omlouvá, že se nemůže letošní pětní vzpomínky osobně zúčastnit. A všechny účastníky dnešní pětní vzpomínky srdečně zdraví. Dále účastníky dnešní pětní vzpomínky srdečně zdraví poslanci Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, pan Jiří Kobza a pan Milan Wenzel, kteří svou osobní účast omlouvají z důvodu jejich nezbytné přítomnosti na zasedání Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Osobně mě dovolte na dnešní pětní vzpomínce přivítat starostu města Terezína, pana René Tomáška. Dále delegaci strany Trikolora vedenou místopředsedou panem Josefem Slámou, zastupitelem městské části práci. Dále delegaci Lega del Mondo a UGL vedenou Monikou Piloni. Dále delegaci Všeslovanského výboru vedenou doktorem Zdeňkem Opacilem, a kde jste to ztratili. Takže jste to někde ztratili, dobře. Delegaci spolku Kruh občanů České republiky vyhraný v roce 1938 z pohraničí vedenou Natašou Weberovou. Dále delegaci spolku Jana Rastislava Štefánika vedenou inženýrem Lubomem Millerem. Delegaci obce Baráčínku Petr Gud Hradčane vedenou rychtářem obce Miroslavem Rybierem, domlouvám se. Mám to ale tady napsané. Dobře. A nakonec delegaci předsednictva ústředního výboru zpět. Delegaci výkonného výboru ústředního výboru ČSB vedenou místopředsedou ČSB Emilem Kulfánkem. S delegací výkonného výboru UVČSB současně vítám i delegace oblastní výboru přítomné na dnešní pětní vzpomínce. Naše dnešní setkání zahájíme českou státní hymnou. Děkuji. A nyní mi dovolte, abych po proslovi požádal zástupce jednotlivých delegací. Jako prvního požádám o slovo pana starostu
města Terezín René Tomáška. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal v místech, kde se konala poslední poprava druhé světové války ve městě Terezíně, a to na popravišti Malé pevnosti. Zde v těchto prostorách před 78 lety vyhaslo zbytečně 51 lidských životů. Tyto životy byly ve věznické knize označeny písmeny XYZ. K.A. Frank tehdy vybral asi 70 lidí, který označil jako největší nepřátelé říše. Podařilo se jen hrstce z nich zachránit v předspaných celách Malé pevnosti. Proto 51 lidských životů zde vyhaslo zbytečně. Čest jejich památce. Děkuji panu starostovi města Terezín René Tomáškovi a o další vystoupení požádám místopředsedu strany Trikolora pana Josefa Slámu, zastupitele městské části Praha 3. Vážené dámy, vážení pánové, nejprve dovolte vám poděkovat za milé pozvání na tuto pětní akci. Stojíme zde od 78 let po hrůzné tragédii, která se zde odehrála na samém závěru druhé světové války. Věřte, že mám lehké mrazení, když si zcela nepokrytě uvědomím samu zvrácenost počínání příslušníků německého národa ve chvíli, kdy bylo všem na výsost jasné, že tuto válku Velkoněmecká říše definitivně prohrála. Vždyť tento den byl Berlín již dobyt Rudou armádou a nacistický vůdce Adolf Hitler byl již mrtvý. Dnes někteří marketingově, barvotiskově a dosti hloupě hlásají, patříme na západ. Vždyť nás však nedávná historie poučila, že největší zlo a utrpení našeho národa a této země přišlo ze západu právě z Německa. Poučení pro nás všechny je, že zlo nemá světové strany, že musíme bojovat především za hodnoty, jako jsou svoboda jednotlivce, národní suverenita, občan vlastní země, tuto dobu zase musím říci i za mír. Zrekapitulujme si, co se zde v tento daný osudný den stalo. Z Prahy, z Černínského paláce, v té době sídla říšského ministra pro protektorát Čechy a Moravu, neblaze proslulého K.A. Franka, přišel pokyn zbavit se tzv. Nejhorších živlů. Bylo tak popraveno 51 vězňů plus jeden konfident. Převážně představitelů mládežnické organizace Předvoj. Na závěr chci konstatovat, že je velmi důležité si tyto události připomínat, nepřistoupit na černobílé popisování naší historie, karikování naší minulosti a mnoha osudů velmi statečných lidí, kteří si zaslouží obdiv, úctu a respekt. Tyto okamžiky na těchto místech mají mi důstojnost, proto musím poděkovat organizátorům za připomínání těchto událostí. A je třeba také říci, že tak činí přes neuvěřitelné ataky ze strany vlády a ministerstva obrany. O to více si jejich počínání vážím. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu Josefu Slámovi, místopředsedovi politické strany Trikolora, zastupiteli městské části Praha 3. A nyní bych požádal o vystoupení Moniku Piloni, která zastupuje Lego del Mondo a UGL. Děkuji. Děkuji za slovo a všichni, kdo tu jste, vás velice zdravím, jak z mé strany,
i za italské občany, kteří žijí a pracují v této krásné zemi a kteří mě pověřili toto poselství vám předat, že oni ti, jak zde žijí, tak se snaží samozřejmě i naučit historii této země a velice ctí památku i těch, kteří právě nejenom nám, ale i jim de facto umožnili žít zde a ctít řád této země. Takže ještě dodám strana Lega di Matteo Salvini. Lega nel Mondo je zahraniční sekce této strany italské, také právě strana, která se snaží zachovávat historii, snaží se, aby se nepřepisovala historie, aby se památky našich předků ctily a aby jsme si vážili jejich oběti, která bohužel často, jak vidíme, byla velice dramatická. Takže já vám tím děkuji, že zde mohu být a s úctou a pokorou. Děkuji Monice Pironi, zastupující Lego del Mondo a UGL, a požádám o vystoupení Richtáře obce Baráčinku Petrbru Račany, pana Miroslava Ribiera. Už jsem zase správně. Vážení přítomní, obce Baráčinku, tak jak nás tady vidíte, mojí ženou, jsou organizací sice nepolitickou, ale dobročinnou a vlasteneckou. Podle tohoto názvu a podle tohoto hodnocení z části bychom tady možná neměli být, ale přesto jsme tady rádi, protože události, na které vzpomínáme a které jsou od nás vzdáleny v podstatě na délku lidského života, stále nejsou hodny zapomnění. Ať se jedná o události zdejší, kvůli ním jsme byli zde svoláni, případně ať se jedná o osvobozenecké boje na ukončení světové války, jsou události, na které by se zapomínat nemělo. Bohužel situace je taková, že my, ač ne pamětníci, ale zprostředkovaně víme, o co se jedná, o co se jednalo, tak přijdeme a uctíme. Mladá generace už se i na nás do jisté míry dívá jako na podivíny, protože události pro ně už jsou demode. A proto bych vzpomněl budoucnost. Přejme si, aby nikdy nevznikl v našich zemích válečný konflikt, protože tam, kde bychom byli ochotni nastoupit, když by bylo zapotřebí, ta mladá generace už je jinde. Už neví, že bude osvobozovat Československo nebo Českou republiku. Už to je, jak se říká, kudemudl, unie, světové vztahy a tak dál. Čili přejme si, ať je všechno v pořádku, ať je mír a vy ať jste dlouho živí. Děkuju. Děkuji za vystoupení Richtáři obce Baráčníku Petrbru Račany, panu Miroslavu Ribierovi. A ptám se, jestli ještě někdo chce vystoupit. Pokud tomu tak není, tak mi dovolte, abych zde přečetl jména 51 osob popravených 2. května 1945. Dne 2. května 1945 přivezl kurýr z pražské řídící úřadovny gestapa seznam 70 vězňů, kteří měli být popraveni v režimu takzvaného zvláštního řízení, to znamená bez soudu. Karl Hermann Frank vydal rozkaz, že mají být vybráni a popraveni ti, kteří by mohli být nejnebezpečnější budoucím německým zájmům v českých zemích. V té době však již byly kartoteky v malé pevnosti částečně zničené a tak popravě zbylo pouze 56 jmen.
Nakonec bylo k opravě vybráno pouze 50 men. Omylem však na místo Františka Šišky, narozeného 3.11.1910, byl vyveden Josef Žižka, narozen 1.3.1904. Ale i když byl omyl zjištěn, byli popraveni oba dva, proto jich je 51. A celkem bylo popraveno 48 mužů ve věku mezi 18, to byl nejmladší popravený, až 55 lety, v celkovém věkovém průměru 32,7 let a 3 ženy ve věku 22, 25 a 57 let, nejstarší z 51 popravených, v celkovém věkovém průměru 34,6 let. Čtu nyní ta jména. Balabán Jiří, narozen 15.3.1927. Bareš František, narozen 13.11.1920. Bartr Karel, narozen 23.4.1925. Černoch Jindřich, narozen 16.1.1910. Černý Vojtěch, narozen 26.4.1903. Česaný Josef, narozen 13.10.1898. Dlouhý Miloš, narozen 16.7.1918. Dvořák Jaroslav, narozen 15.8.1925. Fabián Jaroslav, narozen 27.1896. Hájek František, narozen 11.2.1914. Hampejs Bohuslav, narozen 3.2.1910. Hanuš Bohuslav, narozen 19.2.1906. Hilebrand Josef, narozen 5.6.1923. Heršel Karel, narozen 27.12.1922. Holát Vratislav, narozen 3.7.1926. Hošek Miroslav, narozen 22.4.1920. Hubený Jiří, narozen 31.10.1909. Janáček František, narozen 25.10.1907. Janda Josef, narozen 21.1.1894. Jasenský Rudolf, narozen 19.12.1905. Kohout František, narozen 19.10.1914. Kulhánek Ladislav, narozen 27.6.1908. Lachmanová Zdenka, narozena 19.5.1920. Langer Jiří, narozen 10.8.1916. Líva Miroslav, narozen 16.8.1923. Mojžíš Jan, narozen 16.12.1920. Novák Jiří, narozen 13.8.1920. Pacovský Antonín, narozen 1.4.1920. Pajer Miroslav, narozen 10.7.1924. Petrák František, narozen 23.6.1908. Plevka Bohumil, narozen 24.2.1891. Romaninko Emilian, narozen 5.8.1890. Řach Antonín, narozen 11.12.1897. Jan Kordík, narozen 6.10.1894. Švarcová Alžběta, narozena 9.12.1923. Smrčina Jindřich, narozen 22.6.1908. Sobolák Stanislav, narozen 34.1922. Staněk Jiří, narozen 11.3.1921. Strouhal Česmín, narozen 12.9.1924. Šesták Evžen, narozen 23.5.1920. Šiška František, narozen 3.11.1910. Tichý Jiří, narozen 26.9.1924. Trachta Edmund, narozen 4.1.1902. Vejsar Miroslav, narozen 2.8.1919. Veronika Čiperová, narozena 16.3.1888. Vezděněv Sergej Pavlovič, narozen 29.5.1916. Vosejpka Jaromír, narozen 29.1913. Weidner Arnoš, narozen 27.10.1916.
Zach Josef, narozen 10.5.1904, Zachariáš František, narozen 30.9.1904 a Žižka Josef, narozen 1.3.1904. Po druhé světové válce byli všichni vyznamenáni in memoriam československým válečným křížem. A nyní mi dovolte, abych vás požádal, abychom minutou ticha uctili jejich památku. Já vám děkuji a děkuji vám, že jste se zúčastnili z dnešního pětního aktu. Rovněž tam děkuji návštěvníkům ale pevnosti v Terezíně, kteří vzadu za vámi taky stojí a zúčastnili se našeho závěrečného aktu. Děkuji památníku Terezín, že nám umožnil dnešní pětní akt uskutečnit. Děkuji vám a přeji vám příjemný zbytek dnešního dne. A nyní vám pustím převzatý pořad z facebookového profilu poslance SPD Vladimíra Zlínského, který dnes 3.5.2023 navrhl ve sněmovně zařadit nový bod programu. Měla by to být diskuze na téma vznik centrálně řízené datové společnosti v blízké budoucnosti. Možná realita nebo fikce. Takže zde si poslechněte vlastně, o čem by taková diskuze byla. Je to velice důležité téma z hlediska toho, co nám Evropská unie nařizuje. Ano, děkuji. Pan poslanec Zlínský dostává slovo a připraví se paní poslankyně Marie Pošarová. Prosím, máte slovo. Vážená paní předsedající, děkuji za slovo. Vážené dámy a pánové, já navrhuji zařadit nový bod programu. Měla by to být diskuze na téma vznik centrálně řízené datové společnosti v blízké budoucnosti, možná realita nebo fikce. Evropská unie má v úmyslu realizovat v dohledné době 9 evropských prostorů pro data. První na řadě má být zdravotnictví a potom mají následovat další obory od energetiky až po zemědělství. Nejsem v žádném případě odpůrce digitalizace, jsem založením technooptimista, ale jsem také odpůrce bezuzné, nekritické digitalizace společnosti a využití prostředků umělé inteligence bez promýšlení možných důsledků, které se nám zjevují již nyní a z kterých bychom se měli poučit. Budu tady některé jmenovat. Je to rostoucí nekontrolovatelná informační moc digitálních platform.
digitální demence a psychické problémy mládeže, skrytá mediální manipulace, vznik sociálních bublin a rozdělení společností, vznik a podpora animozit v lidských společnostech. Největší nebezpečí ovšem spatří v možnosti vybudování společnosti dohledu, kdy bude množství dat získaných o jednotlivých členech společnosti a fungování těchto společností využito k centrálnímu řízení za účelem dosažení stanovených cílů a udržení mocenské nadvlády těch, kteří tyto cíle prosazují. Jedná se například o tyto cíle. Zabránění změny globálního klimatu prostřednictvím restriktivních nařízení, kontrola uhlíkové stopy, podpora destrukce předchozích tisíce let fungujících společenských vztahů, které byly prohlášeny za přežitek. Jmenují rodina, národ, stát, se snahou vytvořit jakýsi globální mix z národů, ras a pohlaví, což má vést k dosažení celosvětové trvalé nirvány. Rychlé a efektivní zpracování velkého množství dat o chování a fungování lidských společností, algoritmy umělé inteligence a jejich využití k řízení společností dříve či později povede ke stagnaci vývoje skrze degeneraci kognitivních a mentálních schopností lidských populací, protože omezí potřebu těchto schopností jejich nahrazením systémy umělé inteligence. Jednoduše řečeno, budeme asi hloupnout, jak bude umělá inteligence chytřejší. Dále si tím vytváříme závislost naší existence na velmi komplexním síťovém systému s úložišti algoritmy zpracování dat. Kdo bude ovládat tento systém, bude pánem budoucího světa a bude rozhodovat o dalším směřování a vývoji lidských společností. A to už jsem nezmínil možnost, že by tento systém záměrně nebo nešťastnou náhodou přestal fungovat. A poprosil bych o zařazení jako první bod po pevně zařazených bodech. Děkuji za pozornost. Na dnes, ano? Na dnes. Děkuji. Kousek půdy, tu zem, co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor. Slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. Mým domovem bez bojů a válek, zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Prosím, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek, zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Místo jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou vetřelci zbrojí svou chrastí.
až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění. Budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Později prstem vlasti zrádce značit, vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má doticha. Zůstaň mým domovem bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Prosím, zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má.